Občanské sdružení Musica et Education, které v Litoměřicích už třikrát zorganizovalo svátky hudby, se v předvánočním čase rozhodlo podpořit vydávání dětských knížek a učebnic pro nevidomé a slabozraké. V kostele Všech svatých na Mírovém náměstí proto uspořádalo adventní benefiční koncert. Jehož hlavní hvězdou se stal operní zpěvák Jakub Pustina. Charismatický umělec do Litoměřic přijel už po několikáté a je stále stejně nadšený. Litoměřice pro mě začínají být takovou srdcovou záležitostí. Já se do Litoměřic strašně rád vracím a tady je úžasné publikum. A když přijdete před plný kostel, není nic krásnějšího, takže krásně. Kromě Jakuba Pustiny na koncertě vystoupila také sopranistka a laureátka mnoha pěveckých soutěží Olga Jelínková a na piano hrající Jana Hrubá. Součástí nevšedního koncertu byla i výstava nevidomé lovosické malířky Ivy Zuchové. Mezi prezentovanými obrazy se objevilo mimo jiné také plátno, na kterém Iva zachytila přímo Jakuba Pustinu. Když byly litoměřické svátky hudby, tak jsem ho tady poslouchala a nechala jsem si ho od mamky popsat, jak vypadá, a potom jsem ho podle toho namalovala. Jinak já když maluju, tak si ty osoby ošahám, vždycky od hlavy po ramena, ale toho Jakuba jsem malovala, takže prostě jsem podle fantazie, podle popisu, a šlo to samo. Říkali mi, že mu je prej podobnej. Benefiční adventní koncert Jakuba Pustiny a jeho hostů nakonec vynesl 20 270 korun. Pořádající občanské sdružení Musica et Education tímto děkuje všem, kteří se koncertu zúčastnili. Peníze poputují na účet Asociace rodičů a přátel dětí nevidomých a slabozrakých, která hmatové knihy vydává.